Vyzkoušení, páni zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. Včelka Mája má hned křídly, včelka Mája, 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 Mája zas míří mezi nás. Musím trochu přidat. Kdyby nás přepadli ty sršně, nečekaně bylo by po všem. Zdá se mi, že vůbec nevím, kde jsem. Jak je to možné? Každá včelka trefí přece zpátky do svého úlu. Zřejmě jsem byla z domova příliš dlouho. Je to jasné. Musím letět tímhle směrem. Už vím, co udělám. Zavřu prostě oči a instinkt mě povede sám domů. No ne, kdo je tohle? Vypadá jako Mája. Pozor! Au! Jedině hlupák může takhle naletět. Co? No tohle? Vždyť jsem doma. Pokus se zavřenýma očima vyšel, našla jsem cestu k domovu. Co? Něco s ní je? Jestli něco nepila. Hej, malá, kdo jsi a co tu chceš? Zaveďte mě ke královně, nesu jí důležitou zprávu. Ty chceš jít k naší královně? Především nám řekni, kdo vlastně jsi. Dovolte mi promluvit aspoň s tetou Kassandrou. Byla to kdysi má učitelka. Cože? Ty znáš i tetu Kassandru? Nechápu, co to může být za včelu, když létá se zavřenýma očima a vrazí čelem přímo do naší zavřené brány. Těžko říct, já ji neznám, ale ona tvrdí, že vás zná velmi dobře. Že by to byla Mája, o kom je tady řeč? Musíte mi věřit, je to důležité. Však už se dočkáš, kolega přivede Kassandru. Kolikrát vám mám opakovat, že nepřijde-li hned, stane se něco strašného. Co? Vilíku, teto Kassandro, to jsem já. Mája, pomoc, omdlím. Tak počkejte. Májo. Teto Kassandro, úlu hrozí velké nebezpečí. Odveďte mě, prosím, rychle ke královně. Dítě. Májo, holčičko, co mi to vykládáš? Nechápu ani slovo, co je s tebou. Májo, paní královna přijde za chvíli. To jsem zvědavý. Snad nemáš strach. Dobře. Děkuji za projev úcty. Povstaňte. Kassandro, řekli mi, že tohle dítě přineslo nějakou zprávu. Ano, paní královno, a to dítě je naše malá Mája, která před rokem utekla. Tak ty jsi ta neposlušná Mája? O tom si můžeme promluvit později, když si to budete přát. Teď je, myslím, důležitější, abych vám řekla, že náš úl chtějí napadnout sršně.
Co? Řekla jsi sršně? To je strašné. Sršně, slyšeli jste? Sršně sem letí. Včera mě chytila sršeň a zatáhla mě do jejich hnízda. Tam jsem náhodou vyslechla, že nás chtějí přepadnout. Nesmíme ztrácet čas, královno. Slyšela jsi dobře, dítě? Ano, chtějí nás všechny zajmout a uskladnit jako zásobu na zimu. Neštěstí. Chtějí nás všechny zajmout a uskladnit jako zásobu na zimu. My máme strach. Musíme něco dělat. Kam se schováme, paní královno? Poplach, poplach, řekněte ostatním, že nás chtějí přepadnout sršně. Ticho, ticho. Chtějí nás přepadnout, co budeme dělat? Není sporu o tom, co budeme dělat. Budeme bojovat. Tak jsem se rozhodla. Veliteli, proveďte kontrolu oddílů. Rozkaz. Vyzývám každého, kdo je schopen hájit sebe i úl, aby tak učinil. Ano, budeme se bránit. Děkujeme ti, Májo, pravděpodobně si zachránila úl. Paní královno, taky budu bojovat. Teď si musíš po svém namáhavém letu odpočinout. Kasandro, postarej se o tu malou. Ano, paní královno, ano. Paní královno, co mám dělat, když na bojování moc nejsem? Ale Vilíku, ty mě překvapuješ, mladé včely musí umět bojovat. Vážně? Vzhledem k tomu, že jsi má jen přítel, dovolím ti, aby si hlídal a ošetřoval. Rozkaz, to udělám velice rád. Už nejsem unavená, chci taky bojovat, paní královno. Královna chce, abys odpočívala, tak poslechneš její rozkaz. Teď se trochu prospí, dítě. Nemůžu přece spát, když přiletí ty sršně. Slyšela, že paní královna řekla, že máš spát. Ale všichni v úlu musí bojovat, až přiletí ty sršně. Jsou velké a je jich strašně moc. Já ovšem jako poslušná včela se budu důsledně řídit rozkazem paní královny. Přesně podle toho, jak pravila naše babička. Když už nejsi hrdina, tak se nauč aspoň poslouchat. Přátelé, přináším nový rozkaz od paní královny. Doufám, že není pro mě. Je, Vilíku, paní královna si přeje, aby ses vydala na hlídkový let a zjistil, jestli už se sršně neblíží. Ale svěřit mě tak důležitý úkol je nesmysl. Ano, je to důležitý úkol a já doufám, že víš, jak velká je to čest. Když jsem byl v tvém věku, bývalo mým největším přáním, aby mi svěřili takovou úlohu. Královna ví od jakživa nejlíp, co komu vyhovuje. Já nevím, jestli se v mém případě nespletla. No, pořád se nic neděje. Ne, ne, zatím nic. Nepřítel! Tenhle mi nepřipadá jako vyslaný na hlídku. Ne, ne, toho nehledět. Jestli si někdo myslí, že jsem na hlídce, tak to se pěkně plete. Já se jen dívám, kde je tady medíček, nebo snad vypadám jako na hlídce. Na to se příliš neskušený a mám strach. Pomoc! Babičko! Rozuměli jste, doufám, musíte ten otvor udělat tak malý, aby se jim mohla protáhnout jen jedna sršeň za druhou. Když všechny sršně proniknou do úlu najednou, budeme proti nim bezmocní, ale když poleze jedna za druhou, můžeme se s nimi vypořádat. Je to jasné? Takže se spoléhám na vás, moji milí, že všechno uděláte tak, jak jsem stanovila a jak jsem vám řekla. Teď hlavně, abych se dostal rychle dovnitř, do úlu. Šup, už jsem tady. Už jsem zpátky, paní královno. No, Vilíku, pověz, jak to vypadá venku. Přímo příšerně, jsou tam takhle veliký sršně a jejich celý roj. Vilíku, a už budou útočit?
To Kassandro, já už opravdu nejsem unavená. To se ti jenom tak zdá, jen si ještě zřímí malička. Tak už jsem u vás, to je hrůza. Filipku! No, objevil jsi nepřítele? Nebyl, bohužel, k přehlédnutí. Blíží se sem veliký roj. Připravit! Na ně! Co se děje? Proč nevrazíte dovnitř? Mají tak úzký vchod, že projde vždycky jenom jedna sršeň, pane veliteli. Pak tu není někde druhý vchod? Bohužel, ani skulinka, všechno je zalepeno medem. Cože, druhý vchod tady není, pak si ho uděláme sami, k čemu máme taková kusadla, prokousejte se, vojáci! Co tam tak divně cvaká? Já nevím, možná moje zuby. Já se bojím, radši se tam nedívám. Dělají tam díru, rychle všichni sem, tady vrtají do úlu díru. Rychle se, musíme něco udělat. Když se provrtají na více místech, jsme vyřízeni. Jdem, Vilíku, rychle za mnou. Kam zás? Musíme nabrat z nejlepšího medu, z toho, co nejvíc lepí. Májo, víš dobře, že rád mlsám, ale teď se mi vážně nezdá být vhodná chvíle. Nebudeš mlsat, tím medem se budem bránit. Bránit, říkáš? Mám obavu, že se ti strachem zamotala hlava. A je to. Poleď, Vilíku. Májo, počkej, Májo! Má, Májo. Tomáš, já ti dám. Co je? Aby ti to nebylo líto, Tomáš. Já. Co to bylo? Já nevidím. Vidíte to med?
vy si pospěšte, abyste tu díru rychle zalepili. Paní královno. Co je nového, mluv. Zatím se nedá nic říct, ale nepřátelé všude prorážejí stěny úlu. Jestli to bude pokračovat, neuhájíme úl ani s největší statečností. Já jsem přece jen docela malá, obyčejná, neškodná včelka. Se mě toho moc nekouká, tak proč jste se zaměřil vysloveně na mě? Tak už dejte pokoj s tím vaším kopím. Prosím vás, nechte mě. Nechte mě, au! Jsem hrdina, jmenuji se Vilík, pamatuj si to, jsem hrdina, rozumíš? Tady to je. Co je to zas? Stop! Přiveňku, kamaráde! Počkej, ještě dostaneme. Pozor, pozor. Vilíku. Na ně. Všichni sem, našli jsme pokoj královny! Rychle sem za mnou! Už nemůžu. Ještě kousek to musíš vydržet, Vilíku. Tady čekej. Museli plítvat medem. Rychle, tak chraňme se! Jak ti mám poděkovat? Všem si nám zachránila život svými nápady a svou odvahou. Nemáte mi za co děkovat, královno, nezapomeňte, že jsem tenkrát utekla. Dnes si však dokázala, jak ti záleží na úlu i na rodině. I když ses celý rok potulovala venku, nezapomněla jsi na nás a byla s náma vždycky věrná. Proto na tvou neposlušnost zapomenu. Opravdu, paní královno? Má někdo z přítomných námitku?
Paní královno, ráda bych k tomu něco dodala. Chceš naznačit, že nesouhlasíš? Ale ano, Maja dnes dokázala, že už je dospělá, neměla bych ji co učit. Aha. Kromě toho mám už svůj věk a ráda bych šla do penze. Navrhuji, aby Maja převzala školu po mně. No, a já budu její žák. Řekla bych, že to je skvělá myšlenka. Májo, všechno, co se za ten rok naučila v lese a na louce, to budeš předávat včelím dětičkám. Já, že bych měla vyučovat ve včelí škole? Tak zní můj rozkaz. Tedy, když myslíte, budu učitelka. Vilíku. No, Vilíku, co říkáš učitelce Máje? Ne to, snaží se. Dnes se budeme učit rozlišovat květiny s dobrým medem od květin s medem špatným. Nejistější metodou je ochutnávání. Počkej, tady zůstaň. To je pavučina, víš? A ta je nebezpečná. Tam nikdy nesmíš, já to zažila. Pojď rychle k ostatním dětem.